Tak, pane Davku, co si dáte k večeři? Tvoj fun, mám všechno, co mi dáš, je moc dobré. A to proto, že vás maminka moc miluje. A kdy tě miluju, mámo? Pro svého brožíka, cokoliv. Hele, ta cihla. Která? Tahleta. Aha, ano, vidím. Chtěla bys vidět, jak ta cihla proletí tamhletou výlohou? No, já nevím. Ta rána, střepiska se třiští všude kolem, vzniká zmatek, příšerná panika. Ne, já ani bych to vidět nechtěla. Ale já jo, představ si, jak by se lidi báli. No, pane Davku, raději půjdem domů a maminka vám koupí bývtek. Vem tu cihlu. Ne. Vem tu cihlu. No, dobrá, cihlu mám, ale do výlohy nehodím. Házej. Ne. Házej, ty sračko Májová. Ne. Když mi máš ráda, tak hodíš. No, ale já... Ako vám chutí? Tak, pane Davku, už jste spokojený. No ani ne, teď mi řekni, proč to udělala, ty rašple pošahaná. Čo? To prvé bylo pak smíšťošilo. Daj to prvé, daj to prosím, čakaj, nevím proč. Daj mu to prvé, prosím. Pak smíšťoši si kakrát. Prečo je to, co chtělo?